Čtyři bratři. Ve španělských horách žil jeden farmář a s ním i jeho čtyři synové. Jmenovali se Alfredo, Bernardo, Ernesto a Pedro. Ta jména si dobře zapamatujte. Alfreda, Bernarda a Ernesta život na farmě netěšil. Práce na poli byla moc těžká. Péče o ovce je nudila a dojení kos byla zase špinavá práce. Jediný, kdo práci na farmě miloval, byl Pedro. Při práci na poli si prospěvoval, když se staral o ovce, pískal si, při dojení kos si pobrukoval. Jednou večer Alfredo řekl: Otci, Myslíme, že je na čase, abychom se všichni čtyři vydali do světa hledat štěstí. Já s vámi nepůjdu, zůstanu raději doma, namítl Pedro. To by nebylo správné, řekl Alfredo. Otec byl velmi smutný, ale nic nenamítal. Dal každému synovi jeden stříbrný. Objal je a rozloučil se s nimi. Alfredo. Bernardo a Ernesto šli z vesela, jen Pedro byl nešťastný. Když došli až na křižovatku, zastavili se. Kudy teď? zeptal se Bernardo. Já půjdu na sever, ty půjdeš na jich, Ernesto půjde na východ a Pedro může jít na západ, navrhl Alfredo. Děkuji, ale já bych se raději vrátil domů. Odpověděl mu Pedro: Sejdeme se zde opět za rok a den a společně se vydáme hledat další dobrodružství, navrhl Alfredo. Bratři se rozloučili, popřáli si šťastnou cestu a vydali se každý svým směrem. Alfredo šel asi hodinu nebo dvě a najednou ho obklíčila banda lupičů. Ukradli mu peníze a ještě ho stloukli. Půjdeš s námi, zavrčel jeden. Pak jej odvlekli do svého doupěte v horách. Alfredo však byl tak statečný, že si ho začas lupiči zvolili za svého vůdce. To je život, jaký se mi líbí, pochvaloval si Alfredo. Mohu mít, co se mi zlíbí. Co chci, ukradnu, bude ze mě boháč. I Bernardo se vydal svým směrem. Po chvíli potkal muže s puškou přes rameno. Bernardo muže přemlouval tak dlouho, až mu pušku prodal za jeden stříbrný. Chodil po lese a stále střílel. Brzy se z něho stal tak dobrý střelec, že uměl i z velké dálky trefit na stromě malý lísteček. Jednou se dostal do vesnice, kde se konaly závody ve střelbě. Závody vyhrál a jako odměnu dostal mnoho peněz. Stal se z něho boháč. Ernesto šel směrem na východ. Jednoho dne, Potkal muže s podivnými brýlemi, jimiž se díval ze strany na stranu. Co to děláte? zeptal se ho Ernesto. S těmito brýlemi vidím, co dělají lidé na celém světě, odpověděl muž. Bože, tam ten muž, co popíjí v zahradě čaj, je čínský císař. A tamhle ten, co jede na bílém hřebci? Musí být perský šach. Ernesto od muže podivné brýle koupil za jeden stříbrný a rychle se vypravil do nejbližšího města. Lidé mu tam dobře a rádi platili za to, že se dozvěděli, co se kde ve světě děje. Stal se z něho boháč. Pedro se vlekl cestou tak dlouho, až přišel k dráteníkovi. Zastavil a díval se, jak spravuje hrnce, rendlíky i mnoho jiných věcí. To je ale užitečné řemeslo. Naučíš mě to za jeden stříbrný? Ptal se Pedro. Dráteník souhlasil a hned Pedra posadil k práci. Pedro sice nevydělal moc peněz. Ale rychle se novému řemeslu naučil. Za rok a den se opravdu všichni čtyři bratři setkali na místě, kde se rozešli a vyprávěli si, co všechno je potkalo. Tak a teď se vydáme za dobrodružstvím, řekl Alfredo. Děkuji, ale já bych šel radši domů, namítl Pedro. Ernesto si nasadil své podivné brýle. Vidím ostrov a věž, v níž je uvězněna princezna. Ten ostrov hlídá zlá mořská příšera. Král rozhlásil, že kdo princeznu vysvobodí, dostane ji za ženu. To je to pravé dobrodružství, řekl Alfredo. Zachráníme princeznu a jeden z nás se s ní ožení. Děkuji, ale já bych šel raději domů, odpověděl Pedro. Alfredo, Bernardo a Ernesto vzali Pedra mezi sebe a putovali cestou necestou, přes hory a lesy, až přišli na pobřeží. Tam našli loďku, z níž už bylo snadné doplout k tajemnému ostrovu. Počkáme, až se setmí a mořská příšera usne, řekl Alfredo. Přesně o půlnoci čtyři bratři vypluli a potichu přistáli na ostrově. Po špičkách došli do věže. Něžně probudili princeznu, odvedli ji a pomohli jí do loďky. Zrovna chtěli odrazit, když Ernesto šlápl mořské příšeře na ocas. Ta se s velikým řevem probudila a pustila se za loďkou. Bernardo nabil pušku a na příšeru vystřelil, ještě než zemřela. Praštila obluda velkou silou ocasem do lodi a udělala tak do ní velkou díru. Nyní Zal Pedro své nářadí a loďku opravil. Pak už bezpečně dorazili ke břehu. Bratři společně odvedli princeznu ke králi a všechno mu vyprávěli. Král byl šťastný, že se mu jeho dcera vrátila. A kdo pak z vás se stane princezniným manželem? zeptal se na jednou král. Já, já ji osvobodil, vykřikl Alfredo. Ale já zastřelil mořskou příšeru, která nás málem utopila, namítal Bernardo. Já se vám o princezně řekl, přidal se Ernesto. A co si udělal ty, zeptal se král Pedra. Spravil jsem loď, aby se s námi nepotopila, odpověděl Pedro. Dobrá, právě ty se oženíš s mou dcerou a budete žít v našem paláci, rozhodl král. Nikdo z bratrů se neodvážil nic namítnout. Jen Pedro se zdvořile uklonil. Děkuji, ale já bych šel radši domů, povídal. Princezna se rozesmála. Vždycky jsem si přála mít za muže farmáře, zvolala a rozběhla se k Pedrovi. Chytila ho za ruku a společně se vydali na cestu domů.